Srdečně zdravím všechny naše diváky, všechny naše odběratele a zejména naše milé členy, kterým tímto děkuji za podporu naší tvorby. Tento druhý díl o bylinkách bych začal asi tím, že kromě toho, o čem budu mluvit, by každý prepper měl mít určitě nějaké, alespoň základní povědomí o užití bylinek. Měl by vědět, kde je najít, jak vypadají, jak je zpracovat, jak je používat, a to zejména v nouzi. Takových pár bylinek, které by měl v nouzových situacích každý prepper umět využít, si dovolím tedy na úvod uvést ve zkrácené verzi. Jako první, co by nemělo určitě chybět v lékárničce správného prepra, je měsíček lékařský. Ten se dá použít k hojení ran, popálenin, sklidnění podrážděné kůže a má antiseptické účinky. Další v řadě je určitě heřmánek lékařský. Ten se dá použít na zmírnění a uklidnění úzkosti, což se v krizových a vypjatých situacích může vždycky hodit. Dále podporuje trávení a zmírnění zažívacích potíží a také se dá použít k hojení ran a například kožních zánětů. Dále by v lékárničce určitě neměla chybět levandule lékařská. Ta se dá použít také pro uklidnění a relaxaci. Levandule má antiseptické a antibakteriální účinky a také se dá použít v nouzi k ošetření drobných poranění a například kožních podráždění. Dále tady máme, a to je také dost důležitá bylina, a ta se jmenuje šalvěj lékařská. Ta vyniká opět antibakteriálními a antimikrobiálními účinky. Dá se použít pro podporu trávení a zažívacích obtíží, anebo například při podpoře hojení vředu a kožních infekcí. Dále se musím zmínit také o tymiánu. Opět zde musím zmínit antiseptické a antibakteriální účinky, dále podporu imunitního systému a účinnou pomoc při respiračních infekcích a například kašle. Jako poslední, ale věřte, že těch bylinek je desítky až stovky, které by měl každý mít, ale říkám, tohle je takový základ, tak jako poslední zmíním asi mátu pepernou. Ta se dá taky použít k uklidnění zažívacích potíží a například plynatosti. Dále se dá také říci, že zmírňuje bolesti hlavy a například migrénu. A v neposlední řadě přispívá k osvěžení dechu a uklidnění svědění kůže. Teď se ale vrátím k bylinkám, které nám rostou za domem, a to byste si také měli zjistit, co všechno se dá najít ve vašem okolí, a dnes si zase něco řekneme o třech bylinách. Jako první dnes zmíním jitrocel, neboli jitrocel větší, kterou najdete úplně všude, která roste spíše jako plevel, ať je to nějaká cesta, nebo pole, louka, a mnohým také roste na zahradách. Zbělý trocele doporučuji někde, kde víte, že nemůže být například kontaminována nějakým okolním velkým provozem, tedy někde, kde se dá předpokládat, že to není až tak znečištěná oblast. Nejlepší doba pro sběr je nyní, anebo se traduje, že na jaře a v létě. A co se týče užití, tak z jitrocele se dají dělat různé čaje, tinktury, sirupy, anebo třeba i tabletky. Externě se dá jitrocel, a to nejenom v nouzových situacích, použít také ve formě obkladu, mastí nebo gelu. Jitrocel obsahuje různé účinné látky a má protizánětlivé, antimikrobiální a další zajímavé vlastnosti. Jitrocel je také důležitý pro prepry, protože se dá použít při hojení ran, popálenin, vředu, podráždění kůže, ekzému a dalších kožních problémů. Interně se dá použít k podpoře trávení, zmírnění zánětu sliznic, uklidnění kašle, ale také pro zmírnění menstruačních bolestí. Samozřejmě každý by se měl poradit s někým zkušeným, jak s takovou bylinou zacházet a jak ji správně používat.
Další bylina, kterou lehce najdete, je mochna husí. Tato vytrvalá bylina se dá najít lehce ve vlhkých a travnatých oblastech, jako jsou louky, břehy vodních toků anebo pobřežní oblasti. Ta rostlina se sbírá, když je v plném květu, a klidně i teď, protože se sbírá většinou na jaře anebo v průběhu léta. Tady bych jenom poznamenal, že se rostlinky sbírají neporušené, zdravé a v době, když mají otevřené květy. Listy a květy mochny husí se mohou používat ve formě čaje, tinktury nebo extraktu. Také se z ní dají vyrábět různé masti nebo například gely. Tato bylina obsahuje různé bioaktivní sloučeniny a má protizánětlivé a hojivé vlastnosti. Takže pokud se v nějaké nouzové situaci objeví například průjmy nebo různé střevní obtíže, záněty sliznic, vředy a kožní podráždění, opět můžeme tuto bylinu použít. A jako u celé řady jiných bylin, můžeme i tuto bylinku použít k podpoře trávení, sklidnění bolestí a hojení ran. A jako vždy musím zdůraznit, že i v tomto případě je dobré se poradit s někým, kdo bylinám rozumí, nebo s nějakým odborníkem, který poradí, jak bylinu zpracovat i užívat. Jako poslední z dnešních tří bylin, které my také sbíráme ve svém okolí nebo i na zahradě, je vrbovka malokvěta. Ta se vyskytuje také na různých místech, včetně lesů, luk, skalnatých oblastí a zahrad. Ta vrbovka se sbírá ve fázi květu a ano, sbírá se obvykle v letních měsících, tedy v této době. Sbírají se nepoškozené, zdravé rostliny, a to hlavně listy a květy. I z této byliny, tedy hlavně z těch listů a květů, se připravují různé čaje, tinktury, extrakty nebo masti. Také existují různé přípravky ve formě tablet a kapslí, ale tomu se dnes věnovat nebudeme. Vrbovka má také protizánětlivé a antimikrobiální vlastnosti a určitě se uplatní u někoho, kdo bude mít problémy se záněty močových cest, střevní problémy, poruchy prostaty anebo například kožní infekce. I tato bylina podporuje trávení, snižuje zánět sliznic a přispívá k hojení ran. Na závěr bych chtěl opět zdůraznit, že je velmi důležité mít nějaké znalosti nejenom o těchto bylinách, ale o každé bylině, kterou chcete sbírat, abyste správně identifikovali neboli poznali, že to je opravdu ta bylina, kterou hledáte, aby se každý naučil správně byliny sbírat, vědět, které části té byliny sbírat, vědět, kdy tu bylinu sbírat a v jakém stavu, jak ji sušit, jak ji skladovat a jak ji používat. Také by se měli prepři určitě obeznámit s rozsáhlou přípravou, co s těmi bylinami dělat, neboli s formami přípravy, aby každý věděl, jak se z takových bylin dělá ten správný čaj, mast, tinktura nebo nějaké extrakty. No a závěrem určitě platí, že než někdo takovou bylinku použije, tak by měl své kroky, pokud těm bylinám až tak nerozumí, vždy konzultovat s nějakým odborníkem. Zejména pokud jde o dávkování a možná kontraindikace. Protože i u bylinek platí, že to, co může někomu pomoci, může někomu také uškodit. A ještě bych tady zdůraznil jednu poznámku z mé praxe. Hodně lidí, když zjistí, že nějaká bylinka je zdravá, tak ji pak pijou od rána do večera třeba celý rok. A tím si samozřejmě akorát tak uškodí. A ano, není to jenom zelený čaj, ale to by bylo opět na úplně jiné a možná ještě další video. Takže se mějte moc pěkně a určitě si nemyslete, že když je něco zdravé, že to můžete konzumovat od rána do večera. Takhle to opravdu nefunguje. Takže já se loučím. Pokud se vám takové videa líbí, určitě si dejte alespoň odběr na tomto kanálu a klikněte na zvoneček, aby vám žádné nové video neuteklo. Mějte se moc pěkně a u dalšího videa opět. Naschledanou.